Mám tady klip na to, kde Čekyt potvrdil, že má 18 000 měsíčně ze 100 káče, jděte do prdele. Kurva, já prostě přijedu z Amsterdamu, ty vole, kde jsem 3 dny poprvé, ty vole, na Twitch velký akci. A jediný, co čumím, jsou Čekyho klipy. Medmo měli vynikající stánek. Opravdu upoutal pozornost každého streamera, co něco znamenal. A nebo cosplayerů jako Lady D a podobně. Madmonk podle mě, jak říkám, hele, jestli doposud jste koupili akcie Madmonku, jste prohloupili, ty vole. Myslím si, že jako po tom Twitchconu budou mít tak 4 další celosvětový ty international partnery, anglicky mluvící. Stoprocentně. Dostal Metal něco za to, že byl na prvním místě v tom kladivu? Nebyl nakonec. Jeho překonal nějaký Viking. Nějak jako fakt 2metrovej cápek, vypadal ty vole, jak kdyby měl hrát horu v Game of Thrones, to prostě, tam on měl záda, ty vole, on měl záda, jako fakt třeba takovýhle. Ty p***o, to jako regulérně byly takový ty vikingové, co by klidně odnesli celý ten stánek aj s Michalem. Myslíš Čekyho? Jo. Já do dneška nevím, kolik dal Čeky, ty vole, na tom kladivu. Protože když jsem se ptal Petra Andrýska, nebo když jsem se ptal Michala, teď nevím koho z nich, tak říkali, hele, Petr dal asi 150, a já říkám, a kam až to leze? No na 999, že jo? A já říkám, a Petr dal 150, ty vole, jak říkám, dobrý večer, prd, ale vole, menší než přijat, pak píču. Se máme. Dal 350 na streamu, na druhý pokus. Za tak malou částku. Na druhý pokus dal 375, na poprvý 150, což je minimum. Já jsem měl 796, myslím, já jsem chtěl dát 800, že to zarovnám, ale furt mi to skákalo okolo těch 790, myslím, že jsem měl 790, 792, pak jsem měl 796, že jako říkám, hele, dobrý, lidi tady čekají frontu, vole, nebudu dávat tady, vole, 10 úderů v řadě, jo. No, tak jako, tohle je opravdový strong man, taky to držel jak úplnej idiot. Chat, proč tady šejmujete další streamery? A nevím, proč to máte zapotřebí. Nevím, proč tady má. Kdyby ses najedl, tak máš 800. Ne, asi kdybych se nasnídal, než jsem tam šel, ty píčo, tak 100% vole, mám 800. Čeky Hammer Time. Počkej, já se chci podívat. Mě akorát mě zajímá ten úchop, protože každý na to má jinačí techniku. Já říkám, hele, nejhorší, co se může stát, je, že to kladivo se odrazí a praští tě do ksichtu, když do toho budeš čumět. A vole, já se nechci jako vomráčit a zlomit si nos, kurva, a krvácet tady, protože nejsem pojištěný. Já jsem zapomněl. Kvůli tomu, že jsme streamovali do 3 do rána před tím odletem, tak jsem jaksi jakoby říkal, hele, ty vole, co se mi může stát, to cestovní pojištění, jo, cestovní pojištění nepotřebuju upřímně, jo. Ale pak, když tam bylo to kladivo, tak říkám, ty vole, já se úplně jako nechci tady jako skurvit, jo. Říkám, dobrý, hele, ty vole, chytnu to pořádně a půjdu jako, že to půjde přes pravý rameno, já uhnu takhle hlavou doleva, že se to nemůže. Odrazit zpátky do mýho ksichtu. Fakt nemůže, jo. Hezky se rozkročíš, jo. Kouká, ty vole, chci vidět toho strongmana, nejsilnější muž na CZSK Twitchi. Řečený, no má regulární Thanos. My ho tak napřeš. Pojď, Peťo. Hasanovi se to odrazilo do ksichtu. Dosova si zlomil ruku, když zakopl opatník. Tak ho vidíme. Je jako ten Michal. Jako ten Michal instantně zdrtil, ty vole. Co ti jebe? To je debil. Bylo to kladivo těžký samo o sobě? Ne, ani ne. To mělo tak maximálně 9 kg. Podle mě to kladivo jako takový. Dobrý, ale kde je ten druhý úder? Kde je ten druhý giga úder? Ahoj, Agreále. Doufám, že se vede dobře. Rád počkej, já to najdu v celém záznamu. Tady určitě bude ten epic hammer. Ano. Ne, proč to stojí tak blízko, já to reálně nechápu. Ne, počkej. To nebouchl. On do toho nebouchl. Kámo, ono to nezaregistrovalo, že se něco stalo, chápeš?
regulérně ten přístroj si myslel, a dobrý, jenom jsem se pohnul v zavazadlovém prostoru, když letím. Dobře. Dobré, dobré. To co... Pičo, jaký strongman, sleduj, jak to vidíte na 666. Co ti jebe? Dal ty vole více jak půlku mého, to je čed. Tak, pojďme. Jak po něm... Jak po něm jde ty vole takový strongman, já se poseru. To je jak z jaký americký komedie ty vole, jak to prostě předává tomu třídnímu čedovi, ty vole, co jde prostě na ten ples. Tak, porovnání. Ty píč, jak já. Tak co, Peťo? Bych se to tady dal ty vole těch 800. Tak co? No já jsem říkal, neříkal, že dám 300, tam je za mě dobrý výkon. Dobrý výkon, dobře. Na levačku, ty vole. Tak jo. Počkej, jak jako na levačku? Co to znamená? Co znamená na levačku? Já to nechápu, co znamená na levačku? Co znamená na levačku? Paprdel pozná středověk. POV si Moravák a požádal si svého pražského kamaráda naštípat dříví. ty jsi čure. Čechy by měli jít na proskoumavačku s Denim Stevie Twix, mají stejné údery. Kámo, představ si, že Čechy dá proskoumavačku s Denim Stevie Twix a představí a budou proti ním prostě dveře a oni budou mít krumpáč. Ty vole, ty máš ty růžový hadry? Nemáme teďku na sobě. Mám je tady ready, ale nebudu se do nich převlíkat teď. Já to dneska nefíluju, OK? To hele, až budu na to ready, tak to udělám, OK? Až na to budu ready. Čekal to, než aby rozbil ty dveře, jak se vejde klíčovou dírkou. Čeho nevím, no, jakoby ty vole, baví vás jako tadyhle z toho ponížování? Baví vás toto trapné ponížování? Nevím, no, jako kolik vám je? Já chápu, že vás šikanujou ve třídě, tak si to potřebujete vybít tady, ale ty vole. Čeky vydělává víc, než 99% z vás tady v chatu. Lůzeři. Nevím, no, čet, jako. A doslova má aj holku. Nevím, no, čet, prostě. Jako já vím, že koupujete, já vím, že to koupium je tak sladký, tak opojný, ale ty vole, když si opravdu porovnáte Čekyho život a váš, kdo upřímně v chatu může říct, ty vole, já se asi mám líp. Čeky vyloženě, barák, holka, vynikající 100k plus měsíčně plát. Nevím, no, boys, hraje videohry, ty vole. Hraje videohry otřesně a ještě k tomuto lidi zbožňujou jako boys, ty vole, těžko říct, no. Za toto donosem si mohla koupit krabicák. Dneska říkal, že si musí půjčit na daně, ty vole. Kámo, půjčit si na daně, co ti jebe? Kámo, půjčit si na daně, to je takový jako, to mě posrno, tak jako to je buď velice pohyb, to je velice pochybný účetnictví. Nebo opravdu nevím, ale ty vole, hele. Nemůžeme rozebírat každou Čekyho storku, neboť ty vole, ty mám, proč není kanál, který rozebírá jenom Čekyho storky? Něco jako Wings of Redemption má třeba 80 těch troll kanálů, který vědí o každém jeho pohybu. Vyloženě, ten sápek je prostě studna na content. Proč tady někdo takový už dávno neexistuje, vole, ne? Čeky říkal, že ze 100k obratů vydělaných mu po zdanění zůstane 18 000 čistýho. Čet, prosím vás, běžte do prdele, tohle jsi to za prvý neřekl. Tohle jsi to za prvý kurva neřekl. Za druhý, co to je za kurevskou píčovinu, jak ti tohle vůbec napadne napsat, jebe ti? Kámo. Klidně pošlu klip. Dobrý, já chci jeden klip, bratře, klidně, ale jakoby to by bylo kolik procent zdanění? 82% zdanění? More, proč není na Maltě? Proč doslova není na Maltě? Ty pičo, teď milionářská daň je 23% a pak máš socko a zdrávko, takže ti to vychází třeba nejen 40% v obratu. Čeky říkal, že ze 100k mu zbyde 69 čistýho. On bral jako daň to, co musí já Mirce, prosím vás čet, ty vole. Ale jo. To je předpověď na rok 2023. Kuoko! Tvoje a Čekyho kariéra po vašem výkonu na kladivě. Vy jste úplný píčusové, vole, vyloženě prostě se melete sračky, vytahujete kokotiny, dokud to není v klipu, tak tomu nevěřím, OK, to je celý. Furt nechápu ty výhody té Malty, jak o moc nižší daně tam mají otazník. Já už tohle neprobírám, promiň. Tohle je do your own research a ptej se lidí, kteří o tom vědějí a kteří tam doslova ideálně jsou, protože lidi to můžou říct rovnou, jo?
Hele, tohle to mimo mě, gamble, sorry. Nemám na to názor, sorry. Malta, nemám na to názor, sorry. Prostě nemám, sorry. Hele, já jakoby, ty vole, já jsem si reálně myslel, že... Dobré, hele, je léto a všechno tady je z toho, jako jo, ty píčo, bylo to tady jako divoký ten poslední půl rok a tohle z toho a lidi jako se fakt naserou z každý píčoviny. Ale říkám si, dobrý, přijatel jsem sám s trucem vyčilovaný, pohodička, vole, zcela jistě se již lidé trošičku probrali a už se nebudou trapušit, ne? Před streamem asi v 7 večer skočím k Flufovi a říkám, ty vole, jdu ho pozdravit, ne, poděkuju mu, že koupil kachnu pro Melichara a poslal jí po Metlovi, rozumíš, opravdový homie. Jdu tam a slyším. Ale tak dobře, ale kdo my jsme, aby jsme ty vole jakoby věděli nebo soudili Vojtu, že letěl letadlem a já. Co kurva? Říkám si, moment, ty vole, odkud to jakoby, odkud to jako, na co reaguje? Kámo, borec v chatu, který tady měl 14 měsíců saba, se hádal na streamu v 7 večer s Flufem, že já rozbíjím CZSK komunitu, tím, že jako jedinej jsem letěl do Amsterdamu hodinu a půl letadlem, který mi dal a zaplatil komplet Twitch a pozval mě takhle a nejel jsem s tím Mad Monk busu. A fakt jako ta konverzace trvala třeba asi 15 minut na tom streamu, fakt jako 15 minut. Jenom tam spekulovali, jestli to je kvůli mým migrénám, jestli to je kvůli zvracení, jestli to je kvůli... Já úplně, co to... Kámo, já chápu, já opravdu rozumím tomu, že ty letenky jsou drahý a hromada lidí nemůže na dovolenou a sere je to a je inflace, ale píčo, jsem snad fiala, dobře, dneska jsem fialový, ale kámo, prostě fakt tam byl cápek, úplně, tam byl fakt cápek, triggered z toho, že jsem údajně jediný, já říkám, more, a jakoby Oldřich, který dal za letenky 30 táců, jakoby je kurva jako kdo, Konde, kterýho jsem tam potkal dvakrát a ještě letěl se mnou, normálně jsme se potkali ještě na letišti v Praze, jo. Tak to ne. Proč máš na sobě to komí triko? Čus, Denis, ty už máš zase další účes, teda účet. Nejméně parasociální divák, říkám. Jako, si říkám, já si vždycky říkám, hele dobrý, už jsem viděl všechny píčoviny. Hele, já chápu, že třeba někdo přijde a řekne, vole, Vojta prostě tam je, protože už mu vole nasolili, chápeš, 200 táců z reklam, tak si ho ještě tady hýčkaj, vole, zmrt zasranej. Já říkám, jo, ale to je validní point. Ty reklamy jsem měl kurevsky velký a pak jestli strádá zbytek scény, jak to je validní point, jako a mělo by to být přepočítaný. Což mimochodem jsme s nima řešili. Přímo s komunitákem jsme se ptali na ty reklamy, Meta tam byl pak na meetingu a řešilo se to tam a máme nějaký nový info. O tom, že potvrdili nám, že i když jako se to teď jako strašně lítalo, tak potvrdili, že ty reklamy jsou nadále pro Twitch prioritou. A budou se snažit implementovat a pushovat dál, protože to prostě a jednoduše ta platforma potřebuje a potřebují to i ty streamery dle nich, jako aspoň teda minimálně ty menší, nebo jako regulérně starají se o to, aby to jako validní příjem revenue, který neovlivní suby, jo. Jo a říkal tam nějaký info, tyhle nový, který jsem teď zapomněl, kurva. Jo. Že ty reklamy se budou vypočítávat podle toho, kolik si jich měl předpuštěných nebo zobrazených předchozí měsíc, nebo něco takového. Takže přemýšlím, že na srpen bych je pustil, i když tam bude nějaká low nabídka, protože pak v září zase začnou obrovský reklamní vlny na Vánoce a na září může být nabídka spočítaná podle toho, jak to šlo v srpnu. Aspoň jak jsem to pochopil od nich. Čeky říkal, že prej chtějí všem dát 70-30. Dobrý chat. Jak říkám, jestli někdo do prdele do chatu pošle Čeky říkal a nepošle konkrétní klip, modi dejte mu permu. Protože ty vole, tohle z toho, říkal i Fluff, když se řešilo ty vole, to, že jsem já letěl na TwitchCon. Fluff na to řekl krásnou větu. Řekl něco ve smyslu, teď jako hele, nechci ty vole mu vkládat jako slova do úst, ale říkal krásnou větu, hele já teďko jakoby tady na českým Twitchi, po tom, co jsem vyhrál tu tvář Twitche, tak jako poznám tu komunitu a všimnul jsem si jedné věci, že lidi tady v chatu strašně rádi prostě říkají všechny sračky, co řekl nějaký jinačí streamer a donášejí to streamerovi a vždycky to mají úplně otočený, blbě parafrázovaný, vytržený z kontextu a prostě tadyhle z toho domlouvání, kdo řekl, co řekl, to je prostě jak ve zasrany, to je prostě regulérně, hele jo, taková ta klasika, ty vole, která je tady už roky,
a bude tady do té doby, dokud na této platformě budou 12-letý děti, čili jako pravděpodobně na věky věku, jo. Ale ty píčo, ty začneš mluvit o Opatovi a kámo, tam prostě 500 lidí, kteří sledují tady a sledují a mají zapnutý jeho chat a teď řekl tadyhle sto, omg, teď řekl tadyhle sto, omg, a chápeš, on řekl tadyhle sto, chápeš, ale ty píčo, vole, to vůbec nechápeš, to právě řekl, to úplně nechápeš, to zajebal, rozumíš? No a to kámo, tohle sto si pamatuju ještě tak z roku 2016, 2017, kdy v moment, ty vole, kdy Fety pilou v době svýho absolutního píku, kdy ho znal všichni já v Česku ho znali, na Twitchi, tak jenom řekl moje jméno. A já už jsem měl v chatu slohovku od 50. Fety právě ti dal úplnej vál, bráško, ty pičo, vole. Jsou tady výpečky se zelí, máš na to, že vypečenej seš ty, ha, ha. A já úplně, kámo, ty pičo, vole, holy s***. Mane, držte, píču, vole. Fakt, ty jsi mega aktivní. Hail to the king. Ještě, ale jako všichni to vidí, ne, ty vole. Vždycky, když se tady něco řeší, tak kluka je vždycky, kámo. Teď si vem, že ty tam, ty vole, mluvíš o někom. A máš na tom streamu třeba 6k lidí, z čehož 200 jsou úplný kreténi a to jsou jediný, který jsou vidět v chatu. A ty tam prostě spamujou oba dva ty chaty o tom, co ten druhej říká, jo? A zbylých 5k na to dívá, se na to dívá. Kámo, to za takovou, to jsi vůbec neříkal, ty vole. Jakou píčovinu ještě přečte. Aha, zajímavé. Chápeš? Prostě je opravdový bizárek. Už nie si v Holandsku. Tak já nevím, jakoby prostě, jestli tohle sto... Je to řečnická otázka, nebo to je slovácká otázka? Je to klasická anti-Oravec agenda? Jako co stajíle z toho? Teď, počkej moment, my se teď bavíme o Twitchconu. To ano, chápu, že z principu jakákoliv akce, kterou si Melichar musí sám zaplatit, je anti-Oravec, tomu já rozumím. Ale vole, já si myslím, že Melichara i kdyby pozvali, tak nepoletí, protože ty vole, ani já jsem nedostal business class letenky. Melichar nepoletí, Melichar nepoletí, když nebude business jim ho. Přijal ses na pár dní do skupiny Češi v Holandsku. Přijal jsem se do skupiny Češi, co chodí za tvou mámou. Haha, got him. Počkej, kde je to super dlouhý dono? Tvoje a Čekyho kariéra po vašem výkonu na kladivě. Co to je? Hail to the king, bitch. Pičo, no my actual strong man. Ty vole, tam je v tangách, kámo, to nemůžu. Jo, dobré. Dobré, ale ty máš nick Brutal Dark Blade. Nemám a v tadyhle stínový hře to není, protože to rozhodně není přes Microsoft. OK. To nejde, nejde to klipnout, ale tady máš inside info. Konečně, kámo, klip, ty vole. Konečně, kurva, klip. To je takový bug, ono to spíš vypadá, že oni by chtěli postupně přemigrovat všechny na 70-30, co jsem slyšel. Ale ono to je takový, že to je názor jako jednoho člověka a teďko nikdo jakoby neví, jestli jim to jakoby prostě povolí finance, prostě, jo, což je jakoby super. To jsem regulérně vůbec neslyšel. Jako ne, to jsem, fakt jsem tohle sto neslyšel. Takže nevím. Fakt tohle sto jsem opravdu, tohle sto jsem fakt jako neslyšel. Jediné, co jsem slyšel, bylo: my nemáme prachy, budeme víc pušovat reklamy, bude to zkusíme to udělat co nejvíc výhodný pro vás i pro diváky, který budou ochutný si zaplatit saba. Zbytek holt se musí smířit s tím, že ty vole jako... Je to jaký to je, plus ty saby byly aj zlevněný a stojí ty vole stejně, nebo ještě méně než 7 let zpátky ty vole. A jako co jsi koupil za 7 let versus co si koupíš dneska za kilo, ty píčové, to je jako celkem solidní rozdíl, že jo? Jako bylo by to hezký, kdyby všichni na téhle scéně měli 70-30, jako určitě by si toto. Amazon nemá prachy Omega Lul. Mindwipe, ty nevíš, jak fungují velké firmy. Mixer měl Ninju a zkrachoval ani ne po roce a zavřeli ho. Proč? Protože Microsoft jakožto celá firma neměla peníze. Nebo kvůli tomu, že Mixer jako takovej je natolik ztrátovej, že to absolutně nemá smysl. To je jako, hele, víš co, ty vole, to je prostě, kdybych já řekl, hele, vole, já prostě už nebudu točit let's play na YouTube. A Borec řekne, ty vole, to je protože jsi zkrachoval, už na to nemáš peníze. Říkám, ne, akorát prostě, ty vole. Akorát prostě, jako, hele, když z toho YouTube mám 1/15 toho, co mám ze měsíčního streamování a strávíš na tom jako x hodin denně, pokud jako točíš aktivně, tak jako do prdele, ty vole. Prostě pak otázka priorit, že jo.
mixer z Billa Gatese actually udělal bezdomovce, než se zase nahrabal zpátky kvadriliardy skrz čipy do vakcín. Kámo, mixer prostě byl takovej fail, že Bill musel vypustit covid. OMG. Reálné info. Do píči, já to jdu sdílet na facebookovou skupinu Češi, co se nenechají očkovat. Hail to the king, baby. Moje tělo, můj chrám. Mám tady Hail klip to na to, king, kde Čeky potvrdil, že má 18 000 měsíčně ze 100 000, jděte do prdele. Kurva, já prostě přijedu z Amsterdamu, ty vole, kde jsem 3 dny poprvé, ty vole, na Twitch velký akci. A jediný, já co čumím, jsou Čekyho klipy. Já fakt nevím, normálně, vám to fakt zajebe z toho Čekyho. Vám to normálně jednou vám praskne CFK, zajebe vám z Čekyho, to je celý. No dobrý, ale vole, já se na to nemůžu nepodívat, to je jak bouračka, já to prostě potřebuji vidět, chápeš? Dělej, pošli mi ten klip. Co píše HiZ, jo, to dneska říkal, že daně jsou na píču, pre stát ho ze 100 000 obere 82 tí. Ale píču, če vy si tak kurva vymýšlíte, ty vole, dokud to... Zase ty najemní představu. Ty píčo, prosím. Návrh zdanit víc, vyšší příjmy ODS a TOP 09 tvrdě narazil. To, co jsem četl, to je zase nějaká prostě levičácká píčovina, kde borec řekne: milionáři by se měli připravit na vyšší solidaritu, more, a jako co je solidární daň? Doslova základní daň je 15%, milionáři mají 23%, to je 8% rozdíl. A základní je 15%, kamo, to je skoro to je o 50% větší daň než normální lidi. Doslova tak kurva fix, když milionář platíš víc, tak fungují procenta, chápeš? Co to prostě je za píčovinu, vole, ještě že ODS a TOP 09 mě kryjou, moji homies. Moment. Zase ty najemní představy o podnikání, o těch, co jinde nepodnikali. No hele, ono to je ale strašně, kámo, jakoby pochopitelný snad, ne? Jakoby, když ty vole vyděláš 100 000 měsíčně, tak to jako není moc peněz. Ty máš 100 000... Freezy, prosím tě, jdi do prdele, lidi si včera stěžují na daně Omega Lul, já platím 50%. Freezy. No, já platím 50%, vole, a jako kdo tě prosil, abys jel do zahraničí, vole, za trojnásobný prachy, než já tady makám, vole, v kolbence. Co, vole, ty jsi doslova, ty jsi ekonomický migrant, vole, a ještě tady chceš něco říkat. Ty jsi ekonomický migrant, pojď, poslouchej mě, vole, kámo, normálně by ti měli sebrat český občanství, doufám, že už ho dávno nemáš, já tě nechci zpátky ve svém státě. Jestli sem ještě přijdeš vyžrat důchody potom, co jsi tady nebyl celý život, no tak to se posral, ne, vole. Z čeho moje děti budou chodit jako do škol? Neuvěřitelný. Ne, tak to jako není moc peněz. Ty máš 100 000 hrubýho, z toho ty vole máš ještě teda jakoby nějaký odvod a potom ještě platíš kvartálně DPH. Počkej moment, a to mluví o OSVČ? Mluví o OSVČ? Nebo o zaměstnancích? Já teďko, abych jako ty vole, víš co, rozumíš, abych se chytnul, protože u zaměstnanců nevím, jak to přesně je, to prostě bych, jen, to bych házel jenom svůj odhad a nemám tušení, ale jestli mluví o OSVČ, tak tam něco málo vím, co se týče streamování. Z toho ty vole máš ještě teda jakoby nějaký odvod a potom ještě platíš kvartálně DPHčko a potom máš ještě sociální a zdravotní, že jo? Takže to by z toho jako... DPHčko můžeš platit i měsíčně, když máš dostatečně velký obraty a ještě platíš čtvrtletně zálohu na daň z příjmu, ne na DPHčko. A samozřejmě sociální zdravotní měsíčně, ale počkej, musím se dostat k tomu numeru. A potom ještě platíš kvartálně DPHčko a potom máš ještě sociální a zdravotní, že jo? No. Takže to by z toho jakoby reálně zbývá třeba, já nevím, jako třeba 18 000, jako záleží samozřejmě na tom, jako v jakém seš oboru, jaký máš tarif a tak dále. Ale jakoby pro podnikatele to jsou úplný hovna tohle, to jako bohužel prostě... Hele, zase ty ne... kamo, jestli máš 100 000 obrat, Reči, ty si máš 100 000 obrat, jako OSVČ v tomhle státě a zbyde ti 18 000 čistýho, musíš změnit účetního, a nebo ty vole, a nebo regulérně prostě, ne, opravdu, to musí změnit účetního, to prostě musí změnit účetního. Hello Fall Guys fans. Hello Fall Guys fan, milionářská daň by měla být 1 000 000%, to nechápu. Říkal, že má stejnou účetní jako ty. Jo? To je zajímavý, ty vole, protože já jsem odvedl asi jako 40% ty vole svýho obratu ročního. A jako jo, mám to v tom účetnictví já. On platí daně za tebe, aby tě potrolil. OMG! Někdo se hned zeptal, co Mirka dělá za práci, on na to neodpověděl, podle mě je záhada vyřešená. Hajzete, prosím tě, vole.
Vůbec se s tebou nebavím, ty kryso. Co se tady sničuješ na svýho bývalýho zaměstnavatele? Nevím, no jako. Má brutální smích, kámo. Že autobus má bezpečnostní přestávku 30 minut. Protože nikdy nepracoval. Třeba... On pracoval určitě, jo. My streameři, my můžeme streamat třeba 8 hodin bez pauzy, že jo? My nemáme pauzu, že jo? Ale to proto, žaludovej Pítře, protože my nemůžeme nikoho zabít. Možná.